Dobrý den, dámy a pánové. Po 11-týdenní přestávce vás všechny opět vítá Patrik Urban. To, že jsem se odmlčel na celých 11 týdnů, tak to potvrzuje, že moje túra po severní polovině Apalačské stezky se vydařila. A já jsem tedy minulý týden zdárně dosáhl cíle, kterým je hora Katahdin v severovýchodním americkém státě Maine. Tady máme jeden obrázek z vrcholu hory. Počasí bohužel nebylo nic moc, jak vidíte, takže z těch slíbených pohledů do krajiny nebylo nic. No nicméně já jsem těch hor vylezl zvlášť jako v tom státě New Hampshire tolik, že prostě na to pěkné počasí jsem nečekal a les jsem tam prostě když jsem se k té hoře dostal. Ta túra byla opravdu jako neuvěřitelným zážitkem, to se dá jenom těžko popsat. Je to prostě takové to dobrodružství, na které se nikdy nezapomene, a jestli máte tendenci se na jako podobný typ výpravy vydat, tak já bych vás v tom prostě rozhodně podpořil, protože z hlediska nějakého osobního růstu je takový zážitek naprosto jedinečný. Samozřejmě každá mince má dvě strany, tou druhou stranou je naprosté psychické a fyzické vyčerpání. Jo, všelijaké typy zranění, prakticky všichni poutníci, na které jsem prostě narazil na té stezce, tak všichni měli nějaké zranění, jo, nebo bolesti, ať už to byly prostě, že kolena, kotníky, jo, prsty u nohou, slezlé nehty z prstů u nohou, prostě všelijaké záněty šlach, jo, záněty svalů, jo, tam se prostě ibuprofen bere jako opravdu ve velkých dávkách. Nevyhlo se to ani mně, měl jsem problémy se šlachami na holeni a řeknu vám teda, že když jste uprostřed hor, nemůžete chodit do nejbližší vesničky, je to 50 kilometrů a dochází vám jídlo, tak jako do smíchu vám zrovna není, ale vlastně jako o tom to částečně je. Jo. Já jsem se teda potom dostal prostě do hotýlku, zůstal jsem tam prostě na posteli 4 dny, abych se trochu aspoň zregeneroval, že jsem mohl začít chodit zase, ale vlastně to, že přes všechny ty problémy prostě s logistikou, s počasím, s jídlem, se zdravím, no, s dalšími vlivy, že prostě jdete dál a dokážete se s tím nějak vypořádat, tak jako z pohledu na nějaké potvrzení svých schopností a rozšíření toho pásma komfortu, které prostě potom vede jakoby k vyšší míře seberespektu, tak jako z tohohle pohledu je tento zážitek jednoduše prostě nenahraditelný. No nicméně teda k finančním trhům, já jsem nesledoval zprávy, jo, já jsem většinou neměl ani signál, takže prostě stejně jsem, nejenom, že jsem neměl telefon, ale neměl jsem ani internet, tak zaregistroval jsem, že vlastně podruhé došlo, že jo, ke snížení úrokových sazeb americkým Fedem, takže Fed Funds sazba je teď v pásmu 1,75 až 2%. Osobně se domnívám, že k dalšímu snížení nějakou dobu nedojde, ale prostě samozřejmě to bude záležet na datech. Nicméně za důležitější, já považuji ten obrovský skok na americkém peněžním trhu, kde prostě firmy jako získávají prostředky na krátkodobé financování, tam sazby vyletěly minulý týden až na 10%, což je naprosto jako neuvěřitelné. A vlastně Fed musel poprvé od krize v roce 2008 pumpovat do systému prostředky pomocí repo operací. To je vlastně transakce, kdy prostě centrální banka nakoupí od komerční banky nějaký cenný papír a zaplatí za něj a vlastně tou platbou dodá do té bance likviditu a jo, prostě peníze, a obě ty strany se zavážou, že za určitou dobu, a většinou je to jeden den, ale může to být jako delší doba, takže tu transakci jakoby obrátí, takže zase ta centrální banka v budoucnu ten cenný papír prodá a ta platba, která bude zpátky prostě z komerční banky, tak jako do centrální banky, tak ta vlastně zreguluje to množství finančních prostředků na celém trhu. Jo, takže tím, že Fed ty dluhopisy nakoupil a zaplatil za ně, tak to vlastně můžeme považovat za jakoby kvantitativní uvolňování. A teď je teda otázka, zda tohle byla ojedinělá záležitost, anebo zda nás čeká třeba další kolo kvantitativního uvolňování. To se ještě ukáže. Nicméně myslím si, že celkem bezpečně teď můžeme říci, že to snižování celkového množství Fedem držených dluhopisů, takže prostě je u konce, protože za takovéhle situace
Fed prostě ty dluhopisy, že ho nenechá jako expirovat a, nebo prostě nechá je expirovat, ale pak je zase nakoupí zpátky, takže to celkové množství se nebude měnit. Na těch grafech tady teda vidíme, jaká byla situace na začátku července, předtím, než jsem odjel. Takže já teda já jsem párkrát mrknul na jako ceny, ale grafy jsem neviděl. Takže kam až jsme se dostali, nevím, takže tentokrát to bude vysloveně jako technické. Rozhodně začněte každý den pohledem na ten ekonomický kalendář, abyste věděli, že jaký zprávy budou, aby vás to prostě potom že nějak nepřekvapilo. Takže já se teda připojím a uvidíme, jak a kam jsme se až dostali. Takže tohle je takový pěkný příklad, myslím, toho, že bychom měli obchodovat že, ve směru trendů a k tomu můžeme použít třeba ten klouzový průměr prostě 200 nebo 100 nebo nějakou jako dlouhodobou trendovou čáru. A ono kolikrát, když takhle máte třeba delší přestávku a potom se na ty grafy podíváte, tak vlastně člověk vidí, že ten trend opravdu jako většinou se prostě udrží, ten měnový trh poměrně dobře trenduje a samozřejmě, že na konci toho trendu, že když obchodujete vždycky ve směru trendu, tak na konci toho trendu prostě budete mít jo, ztráty, to je jasný. Ale v průběhu toho trendu vlastně vstupujete že tím směrem, kterým trh jde, takže máte jako větší pravděpodobnost, že prostě vás to nevykopne. Takže tady evidentně prostě nic moc se nám tady na euru nedělo, fajn, tady jsme měli prostě nějaký pád, to, takováhle svíčka vypadá celkem pěkně, ale vlastně to, že jsme se zastavili, jo, tohle tady vidím, vlastně tady máme takovou nějakou zónu, která prostě hraje roli, trh tuhle tu zónu evidentně jako respektuje, no a vlastně dokud neuzavřeme nad touhletou zónou, tak to jsou shorty. Jo? Tady všechny ty klouzavý průměry, ať už krátkodobí 10, 20, 30, anebo dlouhodobější 100, 200, tak všichni mířejí dolů. Zůstali jsme pod touhletou důležitou zónou 1, 11, 28, to je zóna rezistance. A já bych tu zónu možná maličko takhle posunul, dal bych ji takhle, protože Tady se udržíme na těch minimech z začátku roku, ale zároveň nám to bude korespondovat s tímhletím maximem, takže myslím, že ta zóna 1.11.11 11 je jakoby lepší z hlediska přesnosti, ale myslím si, že tato zóna prostě kolem 10.60 teď bude hrát velkou roli, no a to, že teda jsme měli že jo, pád, potom návrat do těch klouzových průměrů, tady krátká konsolidace několik málo dní, zůstali jsme pod tou zónou a teď vlastně v pátek jsme vytvořili nižší minimum, tak to mi tady značí, že prostě měli bychom obchodovat do, jako ve směru jako krátkých pozic, měli bychom otevírat shorty a první místo, kde bychom mohli cílovat je těch 0,950. Tady si všimněte, že vlastně na tom dlouhodobějším týdenním grafu, tak tady prostě není nic. A pak, když by došlo pod průraz pod tyhle ty předcházející minima z těch předcházejících dvou týdnů, no tak to by to potom pro euro opravdu jako nevypadalo dobře. Takže dobře, tam bychom potom mohli propadnout prostě až jako kdo ví kam prostě na 1,04. No, takže tady rozhodně, pakli, že bychom propadli pod 1,08, 0,880, prostě někde tam, tak pakliže tam bychom prorazili a jestli budete mít dlouhý pozice, tak je rozhodně uzavřete, protože to by nevypadalo dobře. No a z hlediska teda jako obchodování ve směru trendu, takže vlastně tady, že relativně nic moc se nám jako nestalo, žádný velký překvapení tady není. Ano, máme tady prostě krátkodobý třídenní růst, jo, máme tady prostě pár jako zelených svíček, ale relativně prostě, že ty dlouhodobý klouzavý průměry mířej dolů a trh prostě šel dolů, jo? Takže taková ta jednoduchá strategie, o který poměrně často mluvím, že vlastně jenom jakoby vstupujete ve směru trendu při návratu ceny do těch třech klouzavých průměrů, do těch kratších, tak nám to tady zafungovalo, i když jsme se třeba dostali o pár bodů jakoby nad ty tři klouzavý průměry, ale vlastně ta logika jakoby zůstává stejná.
Jo, navíc si všimněte, že vlastně tyhle ty minima tak nějak korespondují dále nám tady prostě rezistanci. Jo. Takže tady prostě pro mě to teďkon jsou shorty. Sterling, tak ten se nám tady pěkně otočil. Všimněte si, že Sterling teďkon míří nahoru a ty třiklozový průměry jsou správně seřazený. Tohle byla docela pěkná svíčka, protože tady minimálně jsme mohli obchodovat jakoby proti, že jo, proti tomuhle tomu minimu. Takže takováhle svíčka vypadá docela pěkně. Schválně, jak je na tom týdenní graf. Na tom týdenním grafu chtělo by to, škoda, že prostě máme, že je to doji svíčka, jo, máme dlouhý stíny a relativně malý to tělo. Kdyby jsme uzavřeli nad, tak bych řekl, jako nad tou předcházející svíčkou, tak bych řekl, že to vypadá dobře a že bychom mohli do longu. Takhle, že jsme uzavřeli uvnitř, tak já mám spíš pocit, že tady prostě budeme konsolidovat a k nějakému dalšímu růstu tady nedojde. Jo, ten denní graf vypadá pro dlouhé pozice výrazně lépe, nežli pro krátké pozice. Jo, protože máme vyšší maxima, vyšší minima, nevím teda, jako co se dělo prostě v Británii, ale prostě z nějakého důvodu, že Sterling prostě šel vejš, jo, takže máme vyšší maxima, vyšší minima, překřížily se nám ty třiklozové průměry, což se naposledy stalo prostě tady, jo, to je v únoru, takže tady nějaký prostor pro růst tady rozhodně existuje, ale já bych asi nesázel na růst nad 27. Jo, mám pocit, že tady prostě bychom mohli jakoby spíš konsolidovat. Takže kdyby tady došlo k nějakému většímu jakoby, pohybu dolů, tak tam by se to dalo nakoupit nějakých 23,60, po případě to prodat o trošku vejš a prostě sázet na to, že zůstaneme uvnitř pásma. Dolar proti švýcarskému franku, tady je to takový relativně podobný, až na to, že ty výprodeje byly poměrně jako větší, takže se to, občas se to jako hůř obchoduje, ale i tady vlastně ta situace je relativně jednoduchá v tom smyslu, že vytváříme vyšší maxima, míříme nahoru, ty tři klouzové průměry jsou správně seřazený, jsou jakoby rozšířený, že je mezi nima prostor, jako to potvrzuje to momentum nahoru. Jo, takže tady si myslím, že by to prostě do toho longu docela šlo. Schválně, jak vypadá týdenní graf. No, ten týdenní graf nevypadá dobře. A tady na to, aby jsme se mohli, jako na to, aby jsme mohli přemýšlet o návratu někde na 1,01, tak se vlastně musíme udržet nad 98,50. Pakliže bychom propadli o těch 50-60 bodů níž, tak prostě tam to musíme uzavřít, protože pakliže by došlo k průrazu pod 98,50, tak se můžeme velmi snadno vrátit na 97,30. Jsme tady měli krátkou pozici, která vypadala docela solidně, prostě z nějakých... Tady odsud... Nevím odkud, ale prostě měli jsme tady krátkou pozici, která vypadala dobře, mezi tím jsme propadli docela nízko, takže pár bodíků se z toho vyzískat dalo. Dolar proti japonskému jenu, já jsem tady hovořil o tom kdysi dávno, že prostě myslím si, že to teďkon jsou shorty. A ano, vidím tady prostě růst, překřížily se nám ty tři klouzavý průměry, ale já bych tady prostě, já mám pocit, že dolar proti japonskému jenu půjde dolů, nebo respektive, že jen půjde nahoru proti všemu. To, že jen půjde nahoru, mě třeba potvrzuje i to, že si myslím, že nás nečeká jako dobrý konec roku z hlediska akcí a jakýkoliv prostě rizika z hlediska jako finančních trhů se vždycky promítnou, že jo, do růstu japonského jenu. No, takže mířej tady ty dva klouzavý průměry dlouhodobý dolů a teda byť jsme tady šli nahoru, tak já zatím neměním a tady prostě tenhle ten růst bych ignoroval a stále bych se soustředil na krátké pozice. Uznávám, že ono, mezi tím jsme propadli na 1,04, jo, takže ono to zase jako relativně vyšlo pěkně. Vlastně po tom průrazu pod 1,10, tož byla pro mě, že ta linka prostě, která hrála největší roli, tak po tom průrazu jsme propadli prostě o dalších 550 bodů, takže jako pohyb to byl solidní. Ten růst z minima je už poměrně velký,
Ano, můžeme jít prostě o trošku vejš, ale myslím si, že by se to dalo z dlouhodobějšího hlediska prodat. Z krátkodobějšího hlediska bych se do těch shortů bál, protože tady můžeme klidně pár dní konsolidovat. Ale jestli máte horizont v rámci třeba několika týdnů, tak si myslím, že ty krátké pozice tady prostě dávají smysl. Australský dolar. Je to tady náročný v tom, že vlastně šli jsme o trošku vejš nad ty tři klouzavý průměry. Jo? Kdybychom se zastavili o pár bodíků níž, šli jsme na 68,70, kdybychom se zastavili na 68,30, tak by to technicky vypadalo úplně dokonale. Nicméně nevypadalo, ale i tady to jakoby potvrzuje, že my tady máme tuhle tu dlouhodobou prostě dolů mířící trendovou čáru. Já ji takhle upravím, ať to vypadá trošku jakoby lépe do budoucna, ale prostě všechno na tomhle tom grafu říká, že půjdeme níž. Tady jako tady není nic, co by prostě říkalo, že by tady mělo dojít k nějakému obratu. Když vidíte po konsolidaci takhle velkou zelenou svíčku, tak po takové svíčce velmi často následuje další zelená svíčka. Takže jako to, že minimálně tahle ta svíčka se dala odhadnout, tak ano, to jako uznávám. Ale prostě na takovémhle grafu, jo, jestli máte shorty, tak je držte. Jestli shorty nemáte, tak mám obavu, že tady už je na shorty trošku pozdě, protože můžeme tady vidět stejnou situaci, jako jsme viděli v srpnu, jo, že prostě tady můžeme konsolidovat nějakých 67 až 68, jo, můžeme tady klidně 2 týdny konsolidovat a prostě jsme moc nízko. No. Takže kdybychom se vrátili na 68, 10, tak tam možná do krátké pozice ano, ale tady bych do té krátké pozice nevstupoval, byť si myslím, že půjdeme níž, protože prostě jsme moc nízko. Ten novozélandský dolar je na tom úplně stejně, až na to, že je na tom jakoby hůř, protože jsme tady prorazili pod nějakou zónu supportu. Na týdenním grafu jsme taky prorazili pod, takže tady to teda nepřestává vypadat dobře. No a prostě tohle je taky graf, kde tady není nic, co by značilo, že ten pád je u konce. No. Měsíční graf, tady jako já teda si jako nemyslím si, že bychom se dostali na 1,05. A upřímně, kdybychom se dostali na 1,05, tak si myslím, že by to stálo za dlouhodobý long, protože tím, že bychom třeba propadli na 1,05, tak potom mít prostě stop loss jako 10% ceny, tak najednou je to tolik, nebo 20% ceny, tak je to prostě tolik, že pravděpodobnost, že byste měli margin call, je velmi, velmi nízká. Takže já bych to docela přivítal. Divil bych se, kdybychom propadli tak nízko, jenomže ty trhy to vždycky prostě přeženou. Že jo? Trhy vždycky jdou dále, než všichni očekávají. Jo? Ale tady vlastně všechno vypadalo technicky jako relativně dobře. Prostě mířili jsme dolů. Jo? Potom vlastně po tomhle tom průrazu, po tom, co cena prorazila po tohleto minimum, ty tři klouzové průměry se jakoby překřížily pod ten klouzový průměr 100, tak prostě to byl signál k prodeji. Tady to i vypadá líp jako technicky z hlediska toho návratu, jo, že vlastně máme pád, návrat do těch třech klouzových průměrů, pár dní konsolidace, potom jedna svíčka. Tohle je moc pěkná svíčka, na takovýhle svíčky dávejte pozor, že vlastně vrátíme se do toho pásma, kde je jako ta hodnota prostě lepší z hlediska jakoby vstupu a potom po konsolidaci se vytvoří svíčka, která má vyšší maximum a nižší minimum. Tohle vypadalo velmi pěkně. No a to, že jsme prorazili, tak prostě tady nic neříká, že bychom se měli zastavit. Dolar proti kanadskému dolaru, tady je to teďkon trochu náročný, tady jako nevidím, jako zastavili jsme se na nějaký zóně supportu, kterou tady mám vyznačenou, ale jinak tady nevidím jako nic, z čeho bych mohl jako vyvést nějaký závěry tady. Takže tady bych se tomu vyhnul a bude záležet asi na ropě. Euro proti sterlingu, no výborně, tady jsme měli, že jo, ten návrat prostě na ty předcházející maxima, jo. Měli jsme tady tenhle ten obrovský růst, že jo, kolik týdnů jsme tady měli zelený svíčky, to jako moc často nevidíte, že jo, tolik týdnů v řadě zelených svíček. Pak jsme se dostali, že jo, zpátky na tohleto maximum, short, no a od té doby padáme a vypadá to dobře, až na to, že prostě i tady, že jo, tak jako pakliže krátkou pozici máte, tak super, držte ji. Jenomže pakliže ji nemáte, tak jako co když vstoupíte tady do krátké pozice a začneme tady konsolidovat mezi prostě 87 až 88. No, můžeme tady zůstat 2 týdny. Takže jestli máte short prostě z těch 92 a 60,
tak super a držel bych to. Ale tady prostě mám pocit, že už je na to trošku pozdě. Kdybychom se vrátili na nějakých 89-40, tak tam si myslím, že by to vypadalo pěkně, ale do shortu na 88-20 bych nevstupoval. Myslím si, že je příliš pozdě na to. Americké akcie, no samozřejmě, že jsou už blízko maxima, že kdyby byly ty akcie jiné. Tady aspoň kdyby nic jiného, tak prostě, že jsme tady měli párkrát jako to stejný minimum. No. Euro proti kanadskému dolaru, tohle bych radši prodal, myslím, že tohle, ale to mi připomíná, že mně se hodně líbil australský dolar a novozélandský dolar proti kanadskému dolaru. Takže schválně, co se nám tady dělo, vlastně měli jsme tady konsolidaci jednoměsíční, potom menší retracement, ale od té doby zase padáme, takže ta myšlenka, vlastně tady ještě mám, že tady mě to napadlo, jakože tady bychom měli mít první cíl a zbytek potom nechat prostě běžet, no a od té doby prostě padáme a tak jako ono teda nějak jako daleko to není, že je to prostě 93, no nějakých 350 bodů, jo. Takže jako ne, že by to bylo nějak fantastický, no ale zatím se prostě vede, myslím, že ten novozélandský dolar na tom bude ještě líp, ten se mi líbil hodně, no a tady jsme dokonce, že jo, tady jsme měli, tady ten první cíl prostě byl 85, no a tím, že jsme prorazili pod, tak tady jako bez srandy, jo, tady prostě tady můžeme propadnout kdo ví kam. Jo. Takže jestli máte krátké pozice, držte je, protože tady prostě my klidně můžeme propadnout na nějakých 70. Jo. A představte si, kdyby prostě najednou se novozélandský dolar zblázní a prostě prorazíme o dalších 1000 bodů dolů. Jo. Jako může se tak stát. Neříkám, že se tak stane, ale může se tak stát. A jestli máte krátké pozice, tak to by bylo super. Německý akciový trh... já si myslím, že by se to dalo prodat proti těm předcházejícím maximum. Zlato, jako evidentně tady máme, že jo, ten růst, jo, konsolidace, ale tenhle ten pát je poměrně velký. No. Možná, že by se to dalo nakoupit jako buy stopem. No, prostě mít buy stop na nějakých 1525. A prostě nechat trh, aby ten příkaz aktivoval, po případě to prodat na 1470. To by se dalo, ale jinak prostě tady moc dobře to jako nevypadá z hlediska nějakého trendu. Ropa, že jo, tak jako ta nám prostě šla, že jo, nahoru kvůli tomu útoku, to jsem taky zaznamenal, ale upřímně tady jako nevím, co se s tím teď dá dělat, takže prostě tady bych to radši neobchodoval, musel bych prostě o tom něco přečíst, abych si mohl vytvořit nějaký myšlenky. A poslední euro proti švýcarskému franku, co se nám děje na týdenním grafu, no to nevypadá dobře, no já si myslím, že prostě je jenom otázkou času, než propadneme zpátky na 1.06. A pakliže se tak stane, tak to by vzalo dolar proti švýcarskému franku taky níž. Jo. Ale myslím si, že euro proti švýcarskému franku, že by se to dalo prodat a držet. Jo. Na ten týdenní graf vypadá dobře, ten denní graf, ano, začali jsme se tady křížit, ale prostě ty dva dny jsou poměrně dramatický, takže já si myslím, že to vypadá docela solidně. No necháme se překvapit, příští týden to bude trošku fundamentálnější, no a jako vždycky budeme si navzájem držet palce a ať se nám všem daří. Mějte se hezky, naschle.